Miluju Prahu s Davidem Černým. Miluju Prahu s Davidem Černým. Dobrý den. Velká událost pro milovníky Prahy je tu. V Jindřišské věži jsme otevřeli výstavu nejkrásnějších snímků Prahy od nejlepších fotografů Miluju Prahu. Věřte, nevěřte, jde už o 9. pokračování, protože první výstava Všechny krásy Prahy byla už v roce 2016. A od té doby se každý rok na 2 měsíce zhmotní fotografie, které se během roku obvykle pouze v elektronické podobě potulují po Instagramu a Facebooku. A najednou se ty krásné výjevy, zobrazující naše milované město, ocitnou dokonale vytištěné a adjustované v galerii ve 3. patře historické Jindřišské věže. Letos uvidíte 38 nejkrásnějších snímků od 18 autorů Miluju Prahu. Štěpánka Podrazilová zachytila dechberoucí okamžik, kdy se česká vlajka na prezidentském balkóně na 3. nádvoří Pražského hradu odráží v dlažbě. Veronika Pilařová vyfotila rozkvetlé magnólie u kostela svaté Ludmily, no ta vůně z té odky úplně sálá. S fotkou Martina Šimoníka se ochladíme na překrásné zasněžené kampě. Valerie Semenová byla svědkem nebeského divadla, při které měsíční úplněk vstoupil mezi věže Týnského chrámu. S Davidem Michálkem se vám zatočí hlava na schodiště domu u Černé Matky Boží. Ze snímku Heleny Pachovské z Valštinské ulice, jako by se slyšeli chroupání sněhu pod kroky osamělého chodce. Klára Hášová pro vás jednoho rána zahalila věž kostela Pražského Jezulátka do čerstvě rozkvetlých růžových květů z mandloní a milujete-li procházky seminářskou zahradou, budete potěšeni snímkem Ivy Šejnohové. Neskutečný východ slunce nad Karlovým mostem zachytil fotograf Jan Hamaďák. Všimli jste si někdy těch stínů, které vrhají sochy a věže na most? Velké téma Petra Čecha, tedy labutě u železničního mostu, na výtoně vypiloval autor k naprosté dokonalosti. Doajen výstavy Všechny krásy Prahy v Jindřišské věži Karel Dobeš letos ohromuje velkolepostí nové budovy zvaná Masaryčka. Krásnou zimní pohádku na hřbetě Petřínského kopce vystihuje podmanivá fotka Jana Urbánka. Olga Smrčková nás zavede do tajemného hloubí Loretánské ulice. Antonín Gerža, který tak rád zajíždí z moravského Štenberka fotit milované město, vyvěsil na zdi Jindřišské věže vonavou fotku ze strmých zahrad pod Pražským hradem. Jana Kaščáková vás ohromí snímkem jediné roubenky v historickém centru Prahy na Novém světě. Jarda Vavřina se pokusil popohnat oře Jana Žižky, aby dal vale Žižkovu a se běhl na druhou stranu kopce ke kostelu do Karlína. Na snímku od Renaty Šustové, když přivřete oči, uslyšíte klapot lopatek velkopřevorského mlýna a uvidíte i mou fotografii. Na jedné jsem si prohrál s mým oblíbeným tématem plynových lamp. Když se v galerii zhasne, svítí do tmy stejně jako v pražských ulicích. Tak teď jste slyšeli zřejmě první rozhlasovou reportáž z výstavy fotografií a vaše fantazie pracuje naplno. Běžte se do Jindřišské věže podívat, jak vaše imaginace funguje. A ještě vám prozradím něco. Když řeknete v pokladně heslo Miluju Prahu, dostanete 15% slevu na vstupném. Na konci výstavy 30. května se všechny úžasné snímky vydraží v charitativní aukci a výtěžek poputuje do spolku Nedoklubko, který pomáhá rodinám s předčasně narozenými dětmi. Děkuji všem fotografům, kteří milují Prahu, ale ukázali i dobré srdce v pomoci tam, kde je potřeba. A samozřejmě díky mému oblíbenému Signál Rádiu za podporu. Máte logo na plakátě výstavy víc než zaslouženě. Pro Signál Rádio David Černý, miluju Prahu. Miluju Prahu s Davidem Černým na Signál Rádiu. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají.